Zdarec lidi, rád vás zase vidím a chtěl vás přidat u nového videa, ve kterým se blíže podíváme na tenhle nový herní telefon od Asusu, konkrétně je to ROG Phone 3, je to třetí generace, která byla včera celosvětově představená, doufám, že jste na ten event koukali a pokud ne, tak v dnešním díle si uděláme takový menší unboxing tady toho telefonu, ale samozřejmě ho i vyzkoušíme, co se týká po té herní stránce. Včera jsem se vás ptal na YouTube, jaký hry bych tady na tom zlatíčku novým měl rozchodit a vy jste mi tam napsali nějaký tipy, takže v pozdější části tady toho videa se na to vrhneme. Každopádně teď už to nebudu prodlužovat a jdeme se vrhnout na ten unboxing. To balení máme trošku jiný, protože jak vidíte tady za mnou, tak takhle vypadalo balení jedničky a dvojky. Tady to je trošku obměněný, protože teď se to bude jasný, teď se to bude takhle vysouvat, OK. Telefon vidíme hned tady na spodu, dobře, dobře. Tady to už začínám poznávat, tohle je takový ten klasický trůhelník a z různých stran právě máte nabalený ty věci. Hned první, co tady vidím, tak je samozřejmě větráček. Ten obsahoval i jednička, i dvojka, i trojka tedy. Takže ten máte ve všech těch generacích, každopádně nemůžete to kombinovat, když tak pokud taková informace, pokud si ho třeba ztratíte nebo něco podobného, tak nemůžete třeba na jednice použít větráček z té dvojky nebo něco takového, ten telefon to pozná, jo, takže jen kdybyste to třeba nevěděli. Máme tady už i kryt v tom telefonu, ten byl i u dvojky, u jedničky chyběl a mám pocit, že je to dokonce i ten stejný. Možná, že jo, ale na kryty se podíváme ještě na konci. Jinak balení samotný teda tady toho máme víc, Máme tady ty gumičky, jasný, tak tohle je dobrý, tohle u dvojky nebyly, protože máte tady gumičky, kdybyste náhodou ztratili vlastně tam, kam se dává větráček. Jo, tohle je teda novinka a to musím říct, že je dost dobrý, protože tady ty věcičky, to vlastně máte teď zasunutý v tom telefonu a vy, když si tam chcete připnout ten větráček, tak to musíte vyndat a jako klobouk dolů před tím, že já jsem od žádného toho telefonu ty gumičky nestratil, ale je dobrý na to myslet. A zároveň je dobrá i tady ta druhá věcička, protože to je rozdělený, takže můžete zacpat jedno to USB-C a to druhý stále používat, že nemusíte mít v obě dvě otevřený, takže se vám tam nebude prášit, takže to je dobrá věcička, potom tady máme jasný, tak tohle je změna oproti dvojce a tohle je kabílek vlastně na jacka, takže tenhle telefon už nemá jack, můžete to připojit teda klasicky USB-C nebo používat bezdrátový sluchátka a potom tady máme klasickou nabíječku a ta se zdá se, ta zůstala stejná, akorát na té nabíječce podle mýho zmizelo ROG logo. Už je tam jenom Asus, ale OK, jdeme se vrhnout na ten telefon. Tady máme napsaný For those who dare. Aha, pro ty, kteří se odváží. Zajímavý, OK, já se odvážím, mile rád. První je, co se týká vzhledu na tom novém telefonu, tak je jednoznačně, že přibyla jedna kamerka, je to vlastně ta ultra široká, jak to ten záběr oddálí, takže to je super, protože tady ty záběry mám moc rád. Ze zdola, jak jsem říkal, tak zmizel jack, takže ten já určitě postrádat nebudu, protože využívám bezdrátový sluchátka, takže to je v pohodě a jak jste viděli, tak valení je když tak ten kabel. A pak tady vidím nějaký tlačítko trošku, ale co se týká velikosti, na schvál to můžeme s tou dvojkou porovnat, protože ji mám tady vedle. Jak vidíte, tak to porovnání těch dvou telefonů, druhé generace a třetí, tak je skoro totožný, jak jsem říkal, kamerka, ze spoda jack. Oba dva telefony mají otisk prstů pod obrazovkou, takže to zůstalo. I ten design, musím se přiznat, že když jsem se přihlašoval právě na té trojce, tak tam máte výběr ze 4 designů. Tím pádem vlastně ten telefon možná může působit, že je to herní nadupaný stroj, ale můžete ho i běžně používat. Oni tam vlastně mají na výběr z takových 3 motivů pro ten telefon. Myslím, že tam je jeden takový bílej, jeden takový víc jakoby futurističtější, ale potom je tam i klasický androidiácký, takže pokud se vám žádný takovýhle nelíbí a ten telefon chcete mít čistě jakoby výkonný zařízení, na kterým ale chcete volat a třeba i vyřizovat nějaké věci, koukat na filmy, tak je tam i takový ten běžný režim pro běžného uživatele. Já si myslím, že ten rozdíl bude až s tou první generací, protože tou první generaci tady mám shodou okolností taky. No tady už je ten rozdíl opravdu větší, když se na to podíváte. Tak jako je prostě hustý, kam se ten telefon za ty 3 roky posunul a upřímně tenhle poslední rok už jsem to moc nevěřil, protože ta dvojka mi přijde stále jakoby neskutečná ohledně těch specifikacích a takhle, takže už jsem moc nevěřil, kam se to může posunout, ale opět to prostě dokázali. Ať už je to ta kamerka, co tam byla přidaná, ať už je to prostě větší baterka, lepší čip, a nebo to, že tady ten telefon, a to si myslím, že je takový jakoby
nejhlavnější rozdíl pro nás jakoby gamery, 144 Hz display. Ten rozdíl oproti té 120 je minimální, opravdu jako minimální, skoro nepoznáte, ale věřím, že když tady jsou takový jako profi hráči, já se za ně úplně moc nepovažuji, tak 144 sami to třeba poznáte, pokud jste PC hráči, hrajete Fortnite na PC nebo takhle, tak ten rozdíl tam opravdu je. A já to v těch hrách jako musím se přiznat, že to cítím, takže jako neskutečně nadupaný stroj. Ještě jsem zmiňoval vlastně, že vám ukážu ty kryty, takže dostupný k tomu jsou tenhle červený kryt, to je vlastně obdoba toho, co máte v balení, protože ten je právě takhle černý, takže vy si k tomu můžete dokoupit takovýhle oranžovej, což vypadá docela hezky. Upřímně ty znaky jsou docela cool, ale oranžová je docela dost specifická barva a hlavně taková hodně výrazná, takže nevím, jestli to pro někoho bude. Ale opět se můžeme bavit, že to jsou takový jako kryty, nekryty, že vám to chrání maximálně rohy, ale když vám spadne, tak upřímně nevím, jestli to něco přežije. Zkoušet to rozhodně nebudu, ale proto tady je i další obal a ten už vypadá trošku bytelnějc, je na něm takhle logo ROG spolu i vlastně s ROG nápisem a ten musím se přiznat, že už vypadá trošku víc bytelnějc. Oni už bych se bál trošku méně, hlavně vám kryje většinu těch zad, takže co se týká nějakých škrábanců a takhle, tak to je v pohodě. Takže tenhle kryt asi budu využívat častěji než tady ty, nebudu moc machrovat, důležitá je bezpečnost. Každopádně, to by bylo takhle pro takový menší unboxing a teď už se pojďme vrhnout na ty hry, které jste mi psali na YouTube do komentáře. Nebudu je komentovat, prostě užijte si čistě ten gameplay a uvidíme se až potom. Enemy contact. Reloading. Cover me. Down. We tied for the lead. We've taken the lead. Your team takes the flag. Enemy team drops the flag. You returned the flag. Think about getting it back. Your team dropped the flag. Enemy flag has been returned. Tak. Doufám, že se vám ty záběry z těch her líbily. Pokud máte nějakou hru, která je třeba náročná a tenhle telefon by dokázala pořádně otestovat, tak ji napište dolů do komentáře. Já bych si ji potom zastreamoval na Twitchi, kde teď momentálně tak pravidelně nic vysílám, takže v popisku videa, tak máte odkaz. Budu moc rád, když dorazíte. Děkuji vám za pozornost, doufám, že se vám tady to video líbilo. Pokud ano, tak rozhodně hoďte like, budu za to strašně moc rád. A já se na vás budu těšit zase příště, třeba na streamu na Twitchi, anebo tady u nějakého dalšího videa. Tak zatím ahoj.